Fanoušci jsou připraveni a právě teďka pokřikem hoši děkujeme ještě jednou smejkají klobouk před celým týmem ČEZ Motor České Budějovice. No a prosíme hráče, aby vyrazili směrem ke střídačkám tím špalírem, který si pro ně připravili fanoušci, kteří mávají nad hlavou nejenom vlajkami, ale hlavně šálami, které dotvářejí tu pomyslnou bránu. No já si myslím, že abychom mohli přivítat domácí tým v tomto špalíru, tak by si to zasloužilo taky pořádný chorál na jejich uvítání. Tak uvidíme, jak přivítáte domácí tým ve vašem špalíru. Tahle ta výzva míří pro všechny fanoušky. Je fakt, že mesická volna už dneska proběhla, to je fakt. A my už vyhlížíme v dálce prvních hráček, kteří se chystají na průjezd a průchod špalírem fanoušků. Takže prosíme všechny ty, kteří fandí, protože vítáme už prvního hráče, který míří naším špalírem. A následují ho další borci z domácího A týmu. No já jsem hodně zvědavý, co se bude dít, až pojede Roman Vráblík. Já bych tak tajně typoval, že ho někdo zvede nad hlavu. To neplatí, ale pro Honzu platila. To tak sám zmiňoval, je pro všechny kotelníky. Tak opravdu zamířil do kotle. Tak tohle je nefalšovaná paráda, tohle si myslím neviděl ještě nikdo z vás. Špalír fanoušků pro domácí hráče David Kuchejda, který vyhrál cenu fanoušků, je tady. No a další hráči na sebe nenechávají dlouho čekat. Lukáš Kříž, Václav Skuhravý už taky projeli fanouškovským špalírem. No a prosíme i Luboše Roba, který se fotí hlavně se všemi dámami, aby už taky vyrazil směrem do kabiny.